Nebaví vás jezdit všude MHD? Chcete auto, ale starostí už máte dost s prací a skočkou? Právě pro vás máme revoluční novinku. Nové auto. S novou službou Škoda bez starostí si můžete po náročném týdnu zajet třeba na snídani, pak na dlouhý oběd, ze kterého přejedete rovnou na večeři i se svou kočkou. Škoda bez starostí. Nové auto bez akontace, bez starostí i hned. Škoda. Simply clever.